No, takže jako jsme přeskočili spojeneckou protiofenzivu v Africe proti Italům v roce 1940. Tak je tady bitva o Británii v roce 1940. A budeme hrát realistickou bitvu, protože arkádovky jsou tu casual a simulátorovky moc těžký. No co ano. Takže co my můžeme vzít za letadla, když letíme teda za Luftwaffe, protože Brity nemá skoro vůbec vylítaný. BF-109 E1, E3, BF-110 C4, Junkers 87 Stuka B2, Junkers 88 A4, to je jediná verze Junkers 88, a Henkel 111 H3. Proti nám Hurricane MK1, Spitfire MK1A a Spitfire MK2A. No, když se na britský letadla, kde mám teda Hurricane MK1 maximálně, není to zrovna nejobratnější letadlo, ty Spitfire by mohly být problém. Ale můžu tam jenom verzi MK1A, která má, teda MK2A, která má 8 kulometů Browning, 7,7, a ne MK2B, která má ještě dvě Hispána. Ty vole. Počkej, a cože to můžou teda ty Spitfire a Hurricane, nebo? No, Spitfire MK1, MK2A a Hurricane MK1. MK1, tak to jsme docela v Prostě pohodě. neboli Mark, no, vyslovujte si to, jak chcete. Mark. Jo, vynech z toho Marka. Chudák, Jo, ty jo. poor Mark. Tak můžu začít Jo, hledat. jo, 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 jo. Jelikož já jsem lítal za Němce hodně, tak mám všech 6 letadel, které jsou dostupné pro tuhle misi. Já všechny kromě té osmdesátky. Oh, BF109, oh. Měli nám dovolit Horten. Jenom z principu. Tak to Ne, to jedna. počkej až to počkej až, bude operace Barbarossa tady v tom, že jo? Tam budou prostě Štuky a BF-109 a proti nim ty nezničitelný jaky, Ty si to kterých, neuvědomuješ, viď? co? Že budou Panzer 4 s krátkýma kanonama proti T-čkům. Jo, Takže... ale dokonce proti té verzi, co byla v roce 1941. Ne, určitě tam bude ta 57, vole, já se vsadím, že tam bude ta prémiová Já i 57. to jsou seriálské bitvy, takže já jsem měl vybranou BF-109 E3, no to si můžu Já... vzít, nic jiného. Do prdele, tak já si můžu si zase jenom E1, tak to mě sere, ty vole. Oh well. Dnes že má každý E3, jenom já jako idiot mám E1, ne, pane E1ček tady je se mnou. Je dlouho, co jsem nelítal, to jo. Cover the bombers from enemy attacks. No, jako těch bombardérů to není málo. Proč vždycky letím první? Tamhle vedle tebe Henkel 111H, ten letí taky tak na stejno. Ne, tam ještě nahoře jsou nějaký to. Nabírají výšku teďkon spíš. Jo. Ten magnificent pohled z kabiny. Kaš, jo. Hangt drecht. Týmy jsou naprosto vyrovnaný, jenomže my máme několik bombardérů, kteří asi nejsou tak dobrý na ničení stíhačů, takže Jsi jako Štuka, prostě to prohrajem. která se jako v jakýkoliv roli, kromě toho bombardování v této hře, i v tom bombardování, osvědčila jako absolutně neefektivní. Prostě v této hře je šíleně špatná. Na rozdíl od skutečnosti, jo. Nebo takhle ještě. Dobře, jak já stáhnu klapky. Ta s těma dvacítkama, co má, ty dvě dvacítky, tak ta je dobrá i pro ničení stíhačů. Jednou jsem šel do Beast modu a zničil jsem tři išaky a jaky nějaký, co proti mně letěly. Já jsem svým Gčkem rozpůlil jak. A už máš první sestřel. Už po tobě jdou. Jo, no, ale je to bullshit, že jo? RAF by nemělo mít start ve vzduchu, měl by začít na letištích. Ano, tak mají přece radarovou síť, díky ní věděli úplně všechno. Mají všechno, já vím.
I've got an enemy on my tail. O, to má tak libový zvuk, to. Save me! Dobře, stáhnu klapky, tak na co je vůbec mám, když je nemůžu ani vytáhnout, jo. Jo, tím asi jsou kanony. To jsem mohl zjistit možná před bitvou. Řeši pirati... Hej, proč ty piloti v tom chatu mluví britským přízvukem? Tak co, tady už můžu dát bojové klapky? Ne, zase mi zase to, ať tě zatáhnu. Jo, mi taky to pořád říká. Ten spit nechce, ten spit nechce, ten spit nechce. A je mi jedno, že mi říká, že ty klapky vrátíme, já prostě mít budu, protože chci. Já už nemám kanony, sakra. Jo, my tady ani nemáme letiště, že jo, tak ty můžeme se vrátit, takže jsem bez nábojů. Ty, jak můžu ještě žít, ty vole? Když se mi vaří voda, ty tak kus toho čaj. Tak proto Britové potom je tolik jdou. Cítěj, ty na tuhle dálku. Jo, hele, už mi to dokonce dovoluje, ty kombat, jo, já žádný klapky nemám, proto to neřve. Ať mám jednu klapku, když ji vidím. Come on, you asshole. Arschloch. Azol, azol, azol. Jak se dostal za mě, když brzdím? What a load of shit. I don't even. A teď, jelikož naši teammates jsou tak úžasný lidi, tak mi nikdo z nich nepomůže. Oni okamžitě se střelí, když já jsem do něj vyprázdnil půlku svých nábojů. Ty, já se nemůžu skoro hejbat, mám černou každou část letadla. Asi musel Spitfire. Už jsem dole, protože se mi přehřála voda, už mě asi 150 stupňů z těch 100, co může mít maximálně snad. No, dobrý, já už nemůžu dál, tyhle. Prostě jednou a dost. Jako tady nemáme šanci vyhrát, ty vole. No tak, aspoň ten jeden Spitfire chci sundat. Nemáš nárok. No očividně nemám, no, protože teď mám poškozený letadlo, takže mě vymanévruje úplně každý. A jelikož rány do kabiny neplatí, pokud nemáš dvacítky, do kterých mě došly náboje, tak asi už nic jiného nesestřelím. Že kolik máš kulometů? Asi 1200. Jako kulometů, kolik jich máš? Jo takhle, jako ne náboje, no, takže dva. Vypadá, že máš jeden, ty vole. Je možná jeden zaseklej. Ty ubíráš, jako děláš mu něco tomu spíš, teda mního? Ne, že jo. Ne za tebou. Ne, není, tak letí doprava, nevšímá se tě. No právě, prostě ne, to doufám, že vás mi ta 110 se střelí. To mě hrozně sere, že škoda, že nejsme ve skváru, tak nemůžu... Ne, mít... on se rozseká, ty vole, to jsou takový profíci tady u nás. No, kill assist, super. Víš, co mě sere, babi? Co? Ale mě bylo skvělé, kdyby jsme šli do grupy a vzali prostě nějaký bombardér, že jeden by ho řídil a druhý byl ten, že jo, rear gunner. To byla strašná prdel podle mě. Tady není aspoň střelím, ať mám nějaký ty. Tam na levou tebe, Spitfire, 1,6 metru, kilometrů. Metru, ty vole. 1,6 metrů, musím ti křídlo. To by se mohl zaklepat na kabinu. Vyčuměl asi, kdyby si tak kladiv a fakt mu ji zaklepal, ty jo. No, water overheated, no, super prostě, jo. I volejů se ti vaří, ty vole. Ale proč se to děje jenom těm 109, ty vole, ničemu jiným. Ale úplně to... všem verzím, i těm pozdním se to děje. Někdo by řekl, že když se to teda děje u těch počítačových verzích, tak Němci jako chytrý týpci, tak to samozřejmě opravějí. Což ve skutečnosti asi udělali, jenomže o tom se Gaji nedozvěděl. Když on to nedělalo dřív, ta 109, ono si to nepřehřívalo prej v dřívějších pečích. A potom nám přidali, protože prej byli moc efektivní v ničení sovětských tanků, že jo, letadel. No tak to je jasný, proč je Gaijin musel nerfnout až do země. Vič Luftwaffe v této hře podle toho svědectví hráčů neexistuje, že jo. Protože všechny letadla Luftwaffe jsou strašně špatný.
Proti Rusům, víš co? Kromě ty 109, co může, ty hned první, co může ty přídavní kanóny, teda ta prý dělá hrozný věci se vším. A už se vaří olej. Ale jenom v arkádových bitvách samozřejmě. Já říkám, to hloupost, ne? Když normálně letíš, tak by si to logicky nemělo nic přehřívat. To by to letadlo bylo absolutně neefektivní. Jo, to vysvětluji Kaijinu. Jako, jestli si lítal moc na web, že jo, na to emergency power, tak to chápu, ale jestli ne, tak... Já všim si, kolik žije nás a kolik jich, viď? Je úžasný. Ty, já mám pořád nejvíc killů, jo, ty jo. Jeden, no je dva. Jo, tak od nás už je jenom dva, aha. Tak já pohledím tady na, proti tomu Spitfireovi, srazíme se, to bude pěkný. A ten Spitfire je fakt vyrobený snad z balícího papíru, ty vole. To je ze stejného materiálu, jako si to, jako si Churchill nechává šít sako, že jo? Protože na tom taky nejsou vidět žádný skvrny od doutníků ani od brandy. Já myslím spíš z toho materiálu, z kterého má obličej, tyjo, protože to nemůže být kůže. No, jak já to mám napůl rozstřílený letadlo, no, tak mě sundej, vole. Takže... To má uplácený obličej z bramborový kaše, že jo? No, víš, tak mě sundej, protože já do nich můžu střílet tyhle 10 let a nic jim to neudělá. To zkus ještě jednou. Jo, a teď budu tu E3 teda. No nevím, jestli si pomůžeš. Já beru tu E1 a jinak věřím, ty vole. Jo, dostal jsem 7000. Tu mám dokonce... Počkej, já budu rebel, vezmu 100... Cluster 11. Ale já do ní mám... Ne, počkej, to je debilní nápad, já vezmu Junkers 88 a zkusím vybombardovat... Já nevím, kam to letíme. Canterbury to není, to je víc ve vnitrozemí. Jaký přístavní město to bylo? Tak ready. Já do ní mám expert trénink do té jedničky, ty vole. Čekat crew... Qualification já taky. Do té 880-ky. Dokonce se tady mám vylepšený pro jako 3 gunnery, že jo? Což mi stalo asi 360 těch crew XP pointů. Lol. Aby všichni gunnery uměli to, že uměli lítat. Tak seš tady? Jo, tak proč mi, hej, proč jinak do toho letadla dávají, když to neumějí, tyhle? No, pak, no ne, s tou štukou ne, to má dva kulomety, tam myslím, že jsem udělal. A hlavně to štuka, tyjo, to je tak neobratný, tyjo, že bych, nevím, ty vole. A teď budeme čekat. Prdele, mě zasla svíčka. Piče. Co svítíš svíčkama, aby si ještě neplýtval elektřinu. Ne, hezky to voní. Úžasný, just úžasný. Sorry asi. Počkej, jak jsme to mohli vyhrát? What? Počkej, ten týpek je tam jako rozmlátil všechny, jo, nebo? Já nevím, ale jak? Mám winter kamufláž na Panzer 1C. 2C. 2C. Počkej, jako vážně? Jo, já jsem dostal 150 tisíc za něco. Super, takže teď už si můžeš koupit další tank třeba. Já koupím si ten, že jo. Panzer 470. A nemám na posádku. Je super, ty vole. Tak to... Líbí se mi, jak tady předělali to vyhledávání těch eventů, aby si viděl přesně, kolik je v jakém týru hráčů a kolik jich to povoluje. Třeba tady, kdyby tady nebyla ta mapa, tak bych dokonce viděl, co je u Němců. Hele, guida na War Thunder. How to stop Murikans, Germans unite.
Počkej, to si musím přečíst. Neonacima? Ježiši Kriste, je to napsaný v německý angličtině. We all must unite and crush the Allied menace to the ground, ja? If the Soviet menace was not enough, the pesky Americans have joined the battle against us. The battle is not in our favor now, no? Eine Einigung. Ty vole, prdele. The Americans have somehow assembled a nasty little teleporter and teleported all the tanks they have to Berlin, just like the commies have constructed a time machine and sent their post-war jets and tanks to fight our King Tigers in Messerschmitt 62. Pretty nasty, ja? Ja? Ja, ja. Ne, víš co, to je prostě, to je můj nejoblíbenější typ bitvy, když se vezmu svůj King Tiger, ten první, ten Porscheho. Jo, skočím do bitvy, teď se kouknu, co je na mém týmu třeba, když jsou ty týmy namíchaný a vidím tam tyhle IS-3. Ty ale jsi schopný tu IS-3 zničit, viď? No jo, no, jenom že to... Hej, dej mi můj Panzer 2H a uvidíš, kolik toho zničím já. Já vím, jak to vyhrál. On jim zbombardoval to letiště, že jo? Nebo tam, hej, on tam možná dotáhl ty naše bombardéry. Jo, oni ty bombardéry tam asi doletěli, protože je nestihli sundat. Protože se soustředili moc na nás, že jo? Ale teď já jsem The Bomber. Mám tě krejt? To jako můžeš. But you, you need to get on my level, bitch. And by my level, I mean samozřejmě moji výšku. Kolik, jak jsi vysoko, vole? 2 kilometry 250. Hello, I'm almost there. Víš jen víš, tam já mířím. Míříme ještě vejš, vole. Jo, už jsem stejně vysoko. Neli víš. No ještě nejseš vejš. Už jo. A teď už asi jo. Teď nabírat rychlost, ale už zase. Jo, protože ty 2 km 400 je tak akorát. Tak než doletíme k těm, tak já se dočíst to. We must all unify and quickly dust off our tiger tanks to stop the Americans from taking our swamp, to je přeškrtnutý lands. We must all join forces to stop these ugly green stones from overthrowing us. This is priceless. Ah, Spitfire, 11 o'clock. 4.5 kilometers. Ty vole, kolik jich tady je? Já jsem si čet tu guidu. What the sh... I don't like this. Ale koukej, jak jdu na první dávku dolů, jo? Jsi první dávka, ulomí se mi křídlo, nebo mi zabijou pilota. I guarantee it. Mě nezajímá, že mi říká, že mám dát ty klapky pryč, já je prostě budu mít. A. Ah. Nazdar! Že? Hele, do těch gunnerů jsem investoval strašné množství XP pointů, musí být dobrý. Já si mám líp pilot za chvilku. Ne, moje proděravěný křídlo. Ty, aha, já letěl 600 km v hodině, já jsem si říkal, že se s tím manevruje nějak divně, ty vole. Jo, počkej, kamže to vůbec letíme, podle tak mapy? Už dělám čaj. No Canterbury to není, je to... Já to nemůžu přečíst, je to letiště u nějakého Ramsgateu, nebo něco takového. Klasických 102 stupňů, water overheated, parád. To mám jako letět na volnoběh, ty vole, nebo... Mám být ekologický. Už jsem v mracích, už je to dobrý. A britský flag se projevuje. Myslíš určitě 20 mm Vickers nebo něco takového? Ne, 40 mm Bofors. Jo, nebo Hawk.
Tak co, ještě někdo chce challengeovat moje gunnery? Sice mám jenom tři, ale ten jeden už jednoho zabil. Tak tam už jste skoro všechny ty Spitfire vymlátili, ne? Tam v tom vašem houfu. Ej, střílim nějakýho Jerryho do prdele. No, ať si myslíš, no, ale tak... jako Jerry se říkal Jensen. Já vím, že to jsme my. To jsou Tomíci, že jo? No, v tom případě nechápu, proč v tom a Jerry, tak ten Jerry furt vyhrává. To je skurvený nácek. Yeah, I mean, think about it. Deal with it. Sakra, budu muset vyletět z mraku, než to, než... Za minutu a půl budu mít uvařenou vodu, ty vole. Jasně, retract plebs, dobře, dobře. Slíbí, jak tady s náma lítá ta 110, ty vole. Jo, dobrý, už jsem tak akorát, abych viděl na zem. Ne, furt mi to připadá, jako bych letěl na drážky. Ty vole! Co, až tolik flaků, nebo? Ne, ale ty mraky vypadají jako velký kouř. Nechám uchladit vodu trochu, poletím na volnoběh. Proč se ta mapa nedá nějak zobrazit normálně, ty? Dobrý, moje voda už je pod 100 stupňů. To mám pěkně proděravěný ten Junkers. Jo. Já, oni tam ničej ty naše bombardéry. No ne, ty bombardéry ničej ty Spitfirey teda, upřímně. Oni s tím jako moc problémy nemají. A než zase někdo bude postovat nějaký nevzdělený komentář. Na většinu svých letadel ve War Thunder mám stažený historický skiny, tudíž i s historicky přesnýma značeníma. Včetně tý svastiky na ocase. Poserte se z toho třeba. Lol. Jo, já tady mám taky svastiku na ocase. Ty, teď jsem zapomněl, čí skin to je, ty vole. Kdo ho měl? Those flex ain't got shit on me. Boje, to nemůžou být 40, když mi to nic nedělá. I když to do mě jako střílí. A tak jako nejsou, že jo, to bylo. A jsou teda úplně levý. Sakra. Mohl jsem zkusit trefit toho Spitfirea, co je zrovna na přistávací ploše, ale nechci nějak zbytečně vylítávat z kurzu. Jo, ona ho dostane ta druhá 880. A nebo já ho strafnu, když takže jo. Jo, on ho fakt dostal. Oh well, that was pointless. A dostal jsem za to lots of money. Wow. Ale už nemám žádný bomby, takže to, že jo. Takže se z tebe stává ten študovaný fighter, nebo... No, je ze mě takový gunship. Wow. Jo, já jsem jednou zkoušel se střelovat letadla tím střelcem, co míří dopředu. Myslím, že nějaký bombarder jsem zkoušel, skoro se mi to povedlo. Tady si můžu užívat nádherný tady scenérie toho západu, nebo... Jo, západ slunce, protože tamhle je sever, tak východ, západ. A koukat, jak se jejich protiletecký dělostřelectvo staží. Shit. Jak já mu letím naproti tomu Spitfireovi? A ah, už ne. No, už je jenom dva. No, mohli jsem jim pomoct třeba. Voda se mi ještě nevaří, tak letíme. Já, tam jsou dva Spitfirey, oni jsou ajíčka. Kámo, zkusím se dát tím střelcem. Tam letí další vlna našich bombardérů. A ty jsou ještě asi všichni. Já vím.
No tak, šlápni na to. Já tam se snaží přistát Spitfire, lololololol. A my jsme moc rychlí. Já to. Jo no, mohl jsem si nechat nějaký bomby na to. Já je strafnu, že jo. Oni asi nemají flaky na letišti, nebo jo? Ne, dolů leď. Zvedej to! Neboj, strafing run. Jo, mám to! To sundáš. Nemá šanci. On zmizel! On se resetnul, on je na konci runway. On už ho opravili nebo přezbrojili, tak on je na konci runway. Nesmíš ho nechat zlítnout. O, kávěře, že dobrý. Nejenže já svoji práci dokončím, že jo? Letí za tebou Spitfire. Jdu po něm, ten můj střelec za to. Jo! Nevzlít. Instruktore, drž hubu, jsou to moje klapky, budu si s nima dělat, co budu chtít. Letím k zemi. Koukej dopředu. Sakra, tohle se tak blbě ovládá, když musím řídit toho střelce. Fuck. No tak, střílej po něm. Už ho skoro mám. 80 jde po něm. No to jsem já, vole. Další říkám, jsou tam dva. Hej, nedošli mu náboje. Je to možný, ale tak jako kde by mohl přistát teďkon, viď? Jo, asi mu došli náboje, protože nestřílí, že jo, vůbec. Hej, zpomal trochu, já ho potřebuji zase dohnat. Jo, okej. Okay. Já si stejně potřebuju tu volej a vodu dostat na nominální úroveň. Já to můžu vyturovat tady tu 880, protože ty se to nepřehřejvá, že jo? Hele, se kedy milý gentleman se otočil a hra teď The Game Is On. A my jsme to vyhráli, protože bombardéry se dostali na to, nad letiště, že jo? Jsme to vyhráli. Něco nedaří furt sejmout, ale už jsem mu tolikrát nandal. To musí být awkward, když tady je všude spousta stíhačů nepřátelských a ty nemáš náboje. To jsou idioti. A to už jsem mu usek levý křídlo, že jo? Jo, vyhrál jsem bitvu v Británii. Vole, já jim přistanu na letišti. Dá bych taky mohl, viď. Down, landing. Ale ne, stihneš. Konec. Zvest škvát. Tak ne, asi, jako jsme tady jediný družstvo, jako. Ty jsme byli jediný. Jo, ostatní byli k sobě automaticky přeřazený, že jo, to se nepočítá, myslím. No možná počítá, ale máme přednost. Jo, 17 tisíc. Tohle to bych si zaladil ještě párkrát. Your research has been completed, Dornier 217. Yeeej. Jaký Dornier? 217 je jedna. Jo, je jedna. Yeah. Je dobrý, co tam přidali tu, že jo, tu N2-ku. Protože tam má ten šráge muzik, ten ty 4.20 namířený nahoru, že jo. No, takže jdeme dál. I'm not
I have not even joined the battle against them yet, but my tiger is all ready to go. And if you do not have a tiger, get the best tanks you have and load your slots with Junkersus and Satsurum and get ready to repel the onslaught of Burkens trying to invade us. In which, if you do not play realistics, do not load planes unless you want to for no reason. I fear the worst for our tier 5 players, for they could be facing those nasty post-war tanks the Americans made when they said, hey guys, let's go hit our tanks and not make them out of paper anymore. Paper. Paper. Hey, obviously, hey guys, let's go eat our tanks and not make them out of paper anymore. Decided to stick to that and make revolutionary tanks, but the worst part is they might be sharing Ivan's time machine and sending post-war tanks to face ours. I will soon be posting tips on killing these new American tanks below, but I apologize for not being to do so currently, for my game is still updating. I will post these rest away so I get some of these tanks first. Germans can will Glick mean their mind Freud. My tiger has no fear of those ugly boxes. Yeah, the German tank line is a punching bag of ground forces right now, thanks to Gaijin. Gaijin. Ale to samé je tady přesně s letadlama, že jo? Protože tady máš 262 a to Henschel 162. Teď jim teda přidali poválečný Megi a Sabry. No, ale máš tady prostě letadla, který si Němci vyrobili za války, plus teda Horten, to byl jenom zkušební prototyp, ten nelítal. Ale proti ním, tady je samozřejmě MiG-15, MiG-15, MiG-9, MiG-9, Lavačkin 15, IL-28, jak 17, jak 15, už jenom proudový. U Britů ještě beru ty meteory, protože ty taky, to, taky lítali. Vampiry, o nich nevím, takže nechci říkat nějaký kraviny. A Canberry, spíš ne. To si taky nemyslím, že ty Canberry lítali, hele. No, u Američanů máš Sabry, ty byly teda až to, že jo, v korejské válce. Stejně jak, no prakticky jakýkoliv americký proudový letadlo nelítalo v druhý světový. Ne no. Žádný neměli, myslím, jako to, jako v bojovém nasazení, nepočítám žádný prototypy a zkušební ty. No a Japonci tady mají teda taky Sabre. Japonský nějakou Kitsuka, to je japonská 262 a nějaký prototypy. Ale když se koneš na americký tanky, tak tady je M47 Patton 2, M103 Gun Tank, což ty what? Já ani nevím. Je to tank, který má věž tak velkou, že by se proporce mohl rovnat KV2. Oh. Sice není tak vysoká, ale je zase no prostě strašně velká na ten tank, že jo? Jasný. No prostě tady jsou studené válečné tanky. Ale ne, nedej bože, aby Němci měli King Tiger se 105, který nebyl, ale byly na to jenom plány. A to ne. A ten byl Leoparda. Okay, nedej bože, aby Němci měli třeba King Tiger se 105 nebo Panther 2, because fucking space Nazis from Iron Sky, že jo? Ne, to ty vole, to nejde, to nikdy ale nebylo, to tam nesmějí mít, hlavně že Rusové můžou mít IS-4, T-54 z roku 1947 a podobný. Ne, a hlavně kretenizmy. Prostě, a řekni si i Rusáci prostě I-153, kdyby to bylo také efektivní v reálném životě, tak si myslím, že Barbarossa by byl velký neúspěch, ty vole. No, to jako to už no, ale tak víš co, svědčí, že to nějak není v pořádku, že ano? Ano, ale tak víš co, co teď jakoby, co teď oni můžou přidat, aby to nějak to, aby to nějak jakoby balancovali? Nic, protože na straně Axisu byly maximálně Italové a Japonci a ty zrovna jako tankama nějak nevynikaly. Na to byli ty Němci, no. No tak Italové, tam jako jakž takž nějaký ty ničitele tanků od nich, ty mohly být třeba dobrý, ale Japonci, ty vole, ty jsi žádný pořádný tank neměl. Ty Čiha a takovýhle, ty střední tanky, ty byly jakž takž dobrý, ale to byly na úrovni Panzera 4, no. Jdu si dát test Battle za jak Panther. Abych věděl, na co se mám těšit. Já, hele, já teď jenom, protože můžu a jako se to spolklu celkem rychle, tak jo, vezmu. Jo, nezničil jsem T26 na jednu ráno. Panzer Befehlswagen jak
teda Panzerfaustwagen 6P a dosy, ne, jdu vyzkoušet, protože já ty Panzergranáty 40 nemám odemčený. Kámo, ten, jak Panther se skoro nekejve, když zastavuje. A může krásně střílet za jízdy. On se vůbec nekejve, když zastavuje. Počkej, to se musím kouknout. Leave squad. OK. To ukáž, to tomu nevěřím, to není právě německý tank, když se nekejve jak horská dráha, když zastavuješ. Ne tolik, hele, kejve se hrozně málo. Ta T-44 never stood a chance. Jo, zkoušel jsem si test battle s tím, s King Tigrem Henschlem a každému tanku jsem najednou ráno odpal munici. Ty vole. Na tom testing tom. Samozřejmě, no jasně ty vole, střed 880 do T26, co jí to udělá, zabije to gunnera. Počkej, ona žije. Jo, ty vole, prolítlo skrz naskrz, počkej, já něco musím zkusit. A hele, bylo se s tím na docela obstojně střílet za jízdy? Ty vole, co si děláš prdel? Druhá rána, zase nic. Já jsem jí střelil do věže. Jí to zranilo komendra a to téčko, co stojí za tím, tomu to odpálilo munici. Ale T26 furt žije. Počkej, ono to jako proletilo skrz. Teď až je teprve mrtvá, na třetí ránu z paku 40, nebo KVK 43, 8, 80 mm. Hej, počkej. To proletělo skrz tu T26 do toho téčka. Jo, proletělo to skrz T26, skrz její věž. Letilo to dál, asi tak 200 metrů, tam to trefilo téčko a tomu to odpálilo munici hnedka. Protože jsem ho trefil do boku. Ale ne, to je 26, přežije tři rány, že jo?